Konečně po 4 měsících je to tady. Na e-shopu máme nový trička a do budoucna se tam objeví i nový moje náramky. Chcem ještě hezky mrknout a teď už se jdem vrhnout na videjko. Ahoj, já jsem Aki a dneska vás vítáme u dalšího videa s Vendou. Čus. A dneska tady máme story, že jo? Ano, jo. Dobrý. Teďka tady to už 2 minuty čekáme, no pomalu 3, než se někdo připojí, protože to nikdo nehraje. A máme tady story, budeme... máme tady zlatnictví, ale jestli z něj budeme utíkat, nebo jestli budeme okrádat zlatnictví, teďka si nejsem jistá, jo? Já bych řekl, že ho budeme vykrádat, no, těžko říct v tomhletom, no. Aha. Jinak nejbizarnější je teda to, že tohoto story v tuhletu chvíli vůbec nikdo nehraje, takže jsme vlastně museli čekat, než se na nás napojíte všichni. Takže jo, i nás je dneska 8, tak je to hustý. Nevím no, teďka jestli, je, škoda, ještě jsme to měli v Patrika teďka v lobby, ale nestihl to. Oh, škoda. Bylo by nás jinak 9, nevadí. Uvidíme teda, koukala jsem, že tam bude, můžeme mít buď 2 konce nebo 3 konce. Bad ending, good ending a ještě tam byl nějaký diamant, ale to nevím, co znamená. To je třeba, že jsme se rozhodli, že ukradneme nějaký diamant, je to možný? Je to možný, je to možný takový bonus, jako jo. Tohle je naše základ na loupežnická, hustý. Jo, tady zároveň tady můžeme sbírat i nějaký coiny, protože tady se spawnul coin. A vpravo dole máme coiny. Bude tady lídra, který asi očividně, pod kterým vlastně jako my pracujeme, nebo pro něj pracujeme. A máme tady konce i zbraně. No a prej, že nás sem dostal kvůli nějaký velmi tajné misi, že prej máme ukrát diamanty právě. To bude zajímavý. A teďka já tím přemýšlím, my jsme hodně dlouho žádný storyčko už nehráli, co? No, naposledy jsme snad hráli story, který vlastně už jsme jednou hráli a pak ho předělali. Jo, to je pravda. Ježi, počkej, my si máme vybrat teďko, co budeme mít za masku, nebo jak budeme vypadat. No, tak asi jenom takový ten klasický, který nestojí prachy. Vypadám jak Yoda. Yoda. Vypadám jak debil, pardon. Takový vajíčko. Vlastně taky jsou Velikonoce, takže teďka máme tady vajíčko s čepicí. Jakou jsi vybrala zbraň? No tu klasiku bez tu pistolku. Já bych chtěl tu SMGčku za 150, ale na to nemám. Až no. Nemáš prachy. No, takže pistolka, ok. Češí teda. Hele, a pojď se na mě. Ježma, jak má jen ty ksichty. A já mám jedinej. No. Počkej, já nevím, kde seš. Tady. Jo, aha, ty jsi jako něco koupil, jo? Já jsem z toho papírovýho domu jsem... Ten seriál, no. Chápu. Čišumara. Je myslela celou dobu, že to je nějaký ten lídr vlastně, že najednou takhle vypadá, že se taky jako převlík. Jak tady bylo strašně moc lidí. A já jsem u tebe neviděla žádný jméno. No jasně, prostě. To nevidíš, no. Jo, vidíš, ale prostě v tu chvíli, jak u tebe bylo strašně moc lidí, tak jsem ho u tebe neviděla. Tak jsem myslela, že to je prostě převlačený ten lídr a právě se inspirovali tímhletím seriálem. Tak očividně ne. Tam sice ale, vykrádají jasný. Banku, my vykrádáme teda jako zlatnictví. Vlastně tam ani nevykrádají banku, já jsem to právě koukal do druhé série, pak jsem se na to vykašlal. Ale tam vykrádají národní, jakože, jak to říct, jo, národní tiskářskou, nevím, jak už se to přesně jmenuje, no prostě tisknou tam prachy, není to banka přímo. Jo, jasný, No ale stejně jako furt to má spojeto s tou Národní bankou, protože ta vydává jakože ty peníze. Jo, to jo. A tiskne v podstatě. Jo, a my máme teďko teda koukám, že dát pryč energii. Ano. Tak někdo jde na druhou stranu, někdo na tu další stranu, okej. Okay. Já jdu teda pro prachy, nevím jak vy, ale já si jdu pro prachy. Dobře, my tady děláme ty věci a ty bereš prachy, pěkně, no. Nice job, Radical Intervendor. Dílej do toho, Maki, dílej do toho. No, dává to, damage tam bylo, víš? Víš, jakože tam byly takový ty čísílka. Jaha, počkej. Ježišmarja. Jo. Yeah. Já bych okay. U toho Adel nestála možná. Já, ty tam máš i přímo jako jaký to... No Adelko, Asi umřeš. Adelko? Okej, okay, tak neumřela, divný. Hoří tu! Diamanty, můžeme je brát? Sakra, očividně ne. Ještě ne asi, no. Ale tady možná očividně vždycky máte nějaký obří. Jo, sbírej to, sbírej to, sbírej to, sbírej to.
Počkej, to ještě musíš otevřít. Jo, a má 111 diamantů? Ty kráso. No tak to bude hodně zajímavý. Dobrý, jsem ráda, že jsem na této straně, že tady nikdo není. Maki, já tam jdu. Já vím, že to máme dohromady, ale to je jedno. A to by bylo dobrý, že podle toho, kolik jsi sebrala diamantů, tak jakoby v podstatě to by máš cool. Tolik peněz. Sakra, my všechno máme, nebo ještě můžem nahoru? Nahoru bych řekl, že půjdem. To je hustý. Já chci to na obří. Jde to? Jo, jde. Sice pomalu, ale jde to. Ježiš. A to, dala jsem mu toho první. Hele, oni mi to chtějí vzít, Pablo Serena. Ale v podstatě mě to hrozně připomíná Jailbreak, jak jsme vždycky hrávávali. Ty vole, to jde ještě rychle. Pamatuješ, jak jsme vždycky to úplně tlačítko Ečko ťukali, jo, jak magoři? Jo, je pravda, ale vždycky pak jsem někdy chcípla, protože někdy tam bylo to obíčko na mě těžký. Ty lasery hlavně tam byly, že jo? No, pravda. A už to budeme mít. Sakra, už to máme. Ne, já mám ty už. A tenhle ten ještě otevřem. Okay. Už tady nejsou. Ale máme všechno. 113 jsme jich získali. To je víc než normálka, no. Ale okay, očividně nás tady ještě budou jako asi pronásledovat, protože máme 40 sekund, asi ne. Jak v tom jailbreaku mě vždycky vadilo, že prostě ten váš backpack v podstatě na ty cenosti je strašně malej, ale jako brutálně malej, takže vlastně vydělat miliony na ty auta nebo helikoptéry je prostě na dlouho, to mě už pak nebavilo, že jo. Jo, no, to je pravda, no. Ale počkej, co teďko máme prostě jen čekat jako ještě než těch 20 sekund? Asi 20 sekund, no jo. Hele, ještě tak tamhle benzínka. Dobře, chceš vykrát benzínku? Ne, půjdeme do knihovny. Fuj, chceš krát knížky, jo. Hele, knížky jsou některý taky dost celý. Hele, coin, ten si vezmu, pokud to stejne. Je, počkej, prej slyší policajní ty sirény. Aha, knížky jsou velmi cené taky. Hodně lidí si třeba právě nechávají v bance, protože mají první vydání a tak, no jasný. Jo, to asi bych chápal. Hele, měla jsem učitelku, která zbožňovala Malýho prince, tam měla takových vydání, strašně moc prvních vydání, které mají fakt jako velkou hodnotu, takže měla právě uložený v bance. Dobře. Jinak můžeš mi říct, jak to, že to auto je v autě? Ježiš, a jo. To je fakt divný. Ještě jako dost v obydleným. Už tady jsou policajti, ježiš, ty policajti vypadají fakt divně. Jo, no. Zapě! Ty můžeš jít takhle přiblížit, to je taky dobrý. A jo, to jsem taky nevěděl, dík. Já vždycky většinou zkouším hned rovnou to pravý tlačítko, jestli to přibližujem. Díky bohu, že jo. Prej, Eugene, GTA. V podstatě Jesus. Jako jo. Jesus, nebojte se, oni jsou skorumpovaný. I to se stává. Počkej, co? My budeme jako řídit. Počkej, ty ale taky můžeš seklý. Řídit? No já tam seklý, ale ne. Jo, ne, oni přímo na nás jakože najíždějí. Jo, na nás budou najíždět. Asi každý to má teďka zvlášť. Vypadá to na to. Ježiš, to je divný, ale proč se nehejbem, my to fakt teda nevím. Já nevím, my jsme vlastně na jednom místě a jenom oni se pohybují, ale chápu, že by to bylo zase jakoby těžší, aby my jsme se taky pohybovali. Si vem, jak by ta silnice a to okolí muselo být tak dlouhý, aby se teda někam dostalo. No jasně no, ale tak tím že... pádem nemají dělat takovouhle kravinu, viď? Tak jo. Ale to jakoby v podstatě vyhebejte se autům, který najednou v tuhle tu noční hodinu 100% jezdějí. Přesně tak, největší špička v noci. Přesně. Ještě takovou dobu tady budeme jezdit, jako by v podstatě minutu, 10 minut už tady budeme jezdit. Mě to hitlo! Jaj. Tady to je velmi natěsno, ale dobrý, stihla jsem to. Maky posledních 10 sekund a dáme to. Jo, skvělý. Zatím mě nic nehitlo, měla jsem tam sice trošku dvě jízdy, který jsem musela fakt jako měla natěsno, že jsem viděla, že i to auto se mnou jako trošku projelo, jo, tím čmáčkem, ale dobrý. Víc je vtipný, teďko týpek tam píše, že nice driving a najednou mnou projel autobus. Ježiši Maria. To bylo fakt divný. A my se teda teďka dostáváme kam? No my jakoby podle mě... Ty bych ten řidič podle mě neumí ty vole řídit. Už druhá lampa, kterou pokosil. No to ten lídr prej to udělal, no. Já přičím, máme teďko jít tudy, proč tudy? Já nevím, asi zdrháme furt v podstatě, ježiši. Yeah. OK. We can hide in... Jo jasně, že se schováme prostě v tom, v kanálu, že nás jako tady nenajdou.
Já si myslím, že za náma stejnak vlezou. No asi jako jo, no. No a když nevím, jestli policajti by lezli do kanálu. Jo, to je pravda. Navíc ne, každý kanál vypadá takhle hezky. No, nevím teda, jestli to je moc hezký, ale okej. Okay. No. V realitě si myslím, že to bude horší. Prej, it's better than being in a jail, ano, no, jako je to lepší, než být ve vězení, no. Jo, to jo. Tak se vykecím, už jsem skákat. No, ano. Jdeme, konečně. Dobrý, dobrý, prostě klasický obíčko, no. Je, ty vogo, tak teďka jsem malem, o, oh, no to jde dolů. Bude dolů? Ne, trošku jenom ty malý. Co si právě trošku říkal. Jako pohybujou. Protože já jsem tady měla blbě danou ruku na myši, jakoby na stole, a mě jako sjížděla dolů, že jsem nemohla pořádně točit s tou kamerou. Jasně. Takže to bylo takové pro mě nesympatické. Dobrý, jsme tam s Radikálem první. Ano, finish. Umřel někdo? A spíš asi ne, nevím. A někdo tam stojí, vzadu. Jako byl asi že... tam lídr. Jo, to je lídr, no přesně. Pablo S. 2, 4, 5, 6. 2, 4, 6, 7. No, nás bylo nás osm. Méně. Bylo přesně. Nás 8. Teďko koukám, že někdo to líbnul. Adel, protože umřela. Jaj, to škoda. A jsme teda nahoře. Ježiš, co to? Bet. To je nějaký obří policajt, to je šerif. No jasně, proč do něch střílí, když ještě nemůžem. Nevím, já jsem si myslel, že už můžem, no. Šerif nás chce teďko dostat, jasně. By mě zajímalo, co jedli, když je tak veliký. Nic se nevjde ani do té budovy. To je Hulk, akorát jen není zelený. Jo, jasný. A teď pojď. Zabav. Maki lítá. Maki, myslíš si, že tím, že budeš zívat, tak ty budeš mít jako nějakou super schopnost, jakože budeš jako dávat větší damage? Nevím, no, třeba jo. Takže, je, policajti. Dobrý, u nás nejsou, tam jenom jeden. No a další, na něm. Druhej, ale očividně asi nemají žádnou roli, co by měli dělat. Bohužel jo, no. Škoda, že tohle to trošku nevychytali, ale dobrý, máme ho. Yes. Jak se rozpadnu. Ta hlava, jak je ve vzduchu. To je tak divný. A my máme teď koutec teda, okej. Okay. Kde je to auto? Očividně nikde, na to, že tady je fakt jako i láme. Na to, že tady je 7 aut policejských, tak jsme měli jenom 3 policajty. Jako no tak víš co, on tam byl hlavně nadspanej ten jeden velký, viď? A doprava nebudou. No to se teďko podle mě budeme muset rozhodnout, podle toho podle mě budeme mít právě ten konec. To jo, ale co je dobrý. Teď nevíme, co pro nás je dobrý. Podle mě teďko budeme hlasovat. No určitě. Tak možná tam budeme, no, doprava nebo doleva, tak kam? Já nevím. Tak vpravo. Dobře. To je blbý, ale když vlastně dáte jako doprava, tak jako tam je zlá cesta pro doleva, tak tam je jako dobrá cesta nebo co, že jo? Já nevím právě, takže jo, jdem doprava. Jdeme doprava. Teďka co nás asi čeká? Špatná cesta. Já sakra! Doháje. Tak to mělo být asi doleva. No ale co když doleva by bylo úplně to stejný? Tady, no očividně. Ups. Ale to jsme nemohli tušet. No právě, jak jsme to teďka měli. Teďka bych začala couvat a jela bych doleva. No, jako pozadě jo, no. Jo hele, bad ending máme, kurňa. Ty vogo, ne, škoda. Škoda, no. Jdem do lobby, tak se nám aspoň splnil jeden z konců. Tady máme bad, vážně, ani ten bad ending se mi tam nedal, jo, do toho budgetu, okej, okay, nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo. Bohužel, kdybyste měli ten lepší konec, tak to napište do komentářů. My se vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.